Jestli nemáte čas sledovat naše čtvrteční streamy, jste právě u toho správného pořadu, který shrnuje všechno dění za uplynulý týden v oblasti mobilních telefonů, no a sem tam i někam dál. Dneska se dozvíte o nové Xperia 5 Mark II, o sérii Xiaomi Mi 10T, o nových Realme, jak je to se 120Hz displejem v Appleu, no a co se chystá v Poco F3. To a něco víc, co jsem ještě neprozradil, vám přináší tradičně značka Niceboy, výrobce sluchátek Hive Pods 2 s velmi dobrým zvukem a kumulovanou výdrží až 35 hodin na jedno nabití krabičky. Tak se pohodlně usaďte, vyrážíme na tu smršť novinek. Tento týden je docela slušná nálož zpráv ze Xiaomi a nemůžu se rozhodnout, o které vám řeknu jako první. Tak dobře, nový telefony. Máme se dočkat celkem 3 nových modelů Mi 10T. Ano, těch telefonů, které původně ani neměly přijít. Xiaomi si ale nejspíš řeklo, že tento rok oproti loňsku toho vydalo nějak málo a tak se můžete těšit na Mi 10T, Mi 10T Lite a Mi 10T Pro. Třetí zmiňovaný model už unikl na fotkách a bude disponovat jak jinak než 108 megapixelovým obřím fotoaparátem a k němu i rovnou třemi dalšími, o kterých se líky zatím nezmiňují. Hodně pobaví display. Xiaomi lítá z kouta do kouta. Zahnutý display, rovný display, zahnutý display, rovný display. Skoro, jak kdyby se nemohli rozhodnout, co je správně. U Mi 10T Pro každopádně vsadili na rovný s obnovací frekvencí 144 Hz. Samozřejmě, čím víc herců, tím lépe, ale čím více herců, tím víc to zase žere baterku. A Mi 10T Pro není zrovna úplně herní telefon a nejspíš se zase dočkáme přepínače 144-60. Za mě ale 90 Hz takový ten sweet spot mezi plynulostí a výdrží právě u běžných telefonů, které nejsou herní. Z další výbavy se samozřejmě dočkáme Snapdragon 865 Plus, 5000 baterky a už i Androidu 11. Tak a teď druhá zpráva ze Xiaomi. To vyvinulo už třetí generaci kamerky po displeji a dočkat bychom se měli prvních telefonů někdy v roce 2021. Teoreticky by to mohlo být u Mi 11 už kolem veletrhu MWC v Barceloně na přelomu února a března. Otázkou je, jestli ten veletrh nakonec vůbec bude. IFA je dost omezená a podle posledních informací si ji ani moc společností nechystá zúčastnit, no a lednový CES v Las Vegas, ten byl rovnou už dopředu zrušen. To ovšem neznamená, že se nedočkáme žádných novinek. Na dobu koronavirovou už jsme si tak nějak navykli a vypadá to, že pomalu už výrobci dohání nabrané zpoždění, tak snad ten termín 2021 pro Xiaomi dopadne. A jako na jednu stranu už jsem si celkem zvyknul na noč u iPhoneu, ale na průstřely si asi nezvyknu nikdy. No a schválně, jak to máte vy? Hrozně by mě to zajímalo, tak mi to napište dolů pod video do komentářů. Díky moc. Realme už je s námi od prosince na českém trhu a konečně začíná přinášet nové a snad i lepší modely. Novým heslem by totiž mělo být Capture Sharper and Charge Faster. Zatímco to druhé mě zas tak moc netrápí, na Capture Sharper jsem opravdu zvědavý. Doposud totiž byly největším problémem Realme nic moc fotky a to ani u těch nejdražších telefonů. Na vině bylo použitý totiž základních senzorů z telefonů kolem 6000 i u třikrát dražších modelů, takže se ani není moc čemu divit. Každopádně, příští týden se představí tři modely. Základní X7 s procesorem MediaTek Dimensity 700, X7 Pro z Dimensity 1000+, a X7 Player Edition s novým Snapdragonem 860, což by měla být taková lehce podtaktovaná 865. Nejvíc informací uniklo kolem chystaného modelu Pro, ten by měl být vybaven Full HDčkovým AMOLEDovým displejem s obnovací frekvencí 120 Hz a celkem 4 foťáky. Ale už papírově je ovšem jisté, že teoretický smysl bude mít pouze ten hlavní 64 megapixel a to ještě kdo ví, jestli to furt nebude právě ta GV1 od Samsungu. Druhý má být totiž 8 megapixelový šíro, což je ovšem to nejobyčejnější, nejlevnější šíro, který vůbec může být, 2 megapixelový makro a 2 megapixely pro rozostření pozadí. Já nechci být sarkastický, tak si to hodnocení domyslete sami. Poslední dobou mě docela baví úniky z Apple. Každý týden máme zprávy, že 120 Hz display nebude, pak že zase bude, pak nebude, pak bude, bla, a tak dokola. A poslední zpráva, která unikla, že by teoreticky zase mohl být, protože prototypy se 120 Hz displejem se stále testují, ale nějak se dodavateli ovladačů pro displeje nedaří dodat ovladače.
No a iPhone 12 mezi tím stále nabírá zpoždění, no a dočkat bychom se měli snad někdy v prosinci. Daleko zajímavější je ovšem další zpráva, která unikla ohledně fotoaparátů doplněných o LiDAR senzor pro detekci hloubky prostoru. Vzpomínáte na živé zaostření u videa na telefonech Samsung Note 10 a 10 Plus? U 20 tahle ta převratná funkce zmizela, ovšem teď to vypadá, že by se mohla objevit u iPhoneu. No a znáte to, když se něco rozhodne Apple implementovat, tak až když to pořádně funguje. LiDAR by dále měl pomoci důrazně i s nočním režimem, hlavně s dlouhou expozicí a redukcí šumu. A ta nejlepší zpráva nakonec, impozantních výsledků by měl dosahovat framerate videa v podobě až 4K při 240 snímcích za vteřinu. Tomu se snad ani nechce věřit. Značka Poco, 18. odnož od Xiaomi, chystá nový model X3 poháněný ještě nepředstaveným Snapdragonem 732. X3 je nástupcem X2, což je odlehčená verze X2 Pro. Co je ovšem nejzajímavější, že X3 tu by měla být první vlastní telefon od Poca, žádné předělané Redmi a tak dále. Otázkou je, jestli nakonec se nedočkáme nějakého Mi 9T Lite, které bude zase naopak předělané Poco X3. Abych vám ale řekl o parametrech. 6,67 palců Full HD plus display se 120 Hz, přední 20 megapixelová kamerka a hlavní 64 megapixel vzadu. No a dočkat bychom se měli už brzo 3. září, to znamená ve stejný den, kdy se právě představí to trio nových Realme, o kterých jsem mluvil před chviličkou. Že čekáte na novinky od Samsungu? Tak tady jsou. Chystaná série Galaxy S21 alias S30 by se měla dočkat S Penu. Chápete asi, co to znamená? Ano, nejspíš to, že série S a Note se bude slučovat v jeden jediný model a srpnové premiéry tak budou u Samsungu už vyhrazeny ohebným modelům Fold a Flip. Prosím teď minutu ticha za Note. No ne, nebudu vás mučit minutou a trochu jsem to zkrátil. Vzpomínáte na pár měsíců zpět, když jsem vám říkal o novém LG Wing 5G s výklopným displejem? Tento telefon byl opravdu měl přijít na trh a LG demonstrovalo už i pár způsobů použití. Třeba jedna z nich by měla být plnohodnotná navigace, kdy telefon otočíte horizontálně a druhý displej směrem dolů bude pro ovládací tlačítka navigace. Teoreticky byste mohli telefon použít i na hraní, vršek nechat pro nerušený obraz, na spodní stranu namapovat tlačítko ovládání a tak dále. Samozřejmě k tomu už bude potřeba určitá spolupráce vývojářů. No ale já nevím, já tomuto telefonu nepredikuju úplně zásadní prodeje. Je teda otázkou, kolik vývojářů vůbec svoje hry pro Wing upraví. Jo, samozřejmě ty aplikace. Xperia 5 Mark II se podle všeho představí už 17. září, pro slovenské diváky se podle všetkého představí už 17. septembra a nevyzerá na ozaj vůbec zle. Víceméně se bude jednat o zmenšenou Xperia 1, ovšem snad podle všeho i s daleko příznivější cenou. Full HD plus rozlišení je oproti dospělé jedničce sice ústupek, ale při velikosti 6,1 palce to vlastně vůbec nevadí. Důležité je, že obnovací frekvence bude 120 Hz a telefon bude pohánět Snapdragon 865 v kombinaci s 8 GB RAM. Získa pro 3,5 mm jack zůstane a konfigurace foťáků v podobě trojice 12 MP foťáků hlavní, šíro a zoom bude vycházet také z dospělé jedničky. Konečně v Sony i pochopili, že se nemusí štítit velké baterky a tak 4000 mAh vypadá pro výdrž víc než slibně. Když by se cena udržela někde v rozumných mezích kolem 20 až 25 tisíc korun, to znamená někde tam, kde je OnePlus 8 Pro, S20 Plus a myslím, že konečně by to mohla být potom jedna z nejlepších koupí vůbec. No, držím palce, snad už úterý se dočkáme zveřejnění dostupností a cen na Zenfone 7 a Zenfone 7 Pro. No a soudě podle počtu zhlédnutí mojich prvních dojmů vás ten telefon asi hodně baví. Takže jestli jste to ještě neudělali, nezapomeňte si dát odběr kanálu, tady někde tím tlačítkem, a ať vás recenze Zenfone 7 Pro nemine. No a mezi tím si klidně můžete pustit nějaké další video kliknutím sem a nebo sem. Mějte se krásně, díky za sledování, určitě nezapomeňte dát like i tomuhle videu a zase čau příště u dalšího videa.